Milí beránci, já vás moc zdravím. Jdeme se podívat na to, co vám listopad přináší, na co se můžete těšit. Jak už jsem se zmiňovala, listopad nese nádherný vibrace. Já bych řekla, že po dlouhé době takový buď jakože láska a klid, anebo takový to jo, já to dám. Je prostě vidět, že energie listopadu nám, byť když provedeme sebedrobnější změny v nějakém našem denním režimu, tak nám to přinese materiální dárek, materiální radost nebo prostě něco, co nás potěší, díky čemu se můžeme vzdělat a být jakoby vůči sobě nebo i pro rodinu prostě prospěšní. Takže ať už budete v listopadu odpočívat, necháte věci hezky plavat, nebo naopak řeknete, tak teď je čas něco nového vyzkoušet, zkusím něco nového začít nebo rozdělat, co mám rozděláno, protože když už si uděláte nějaký ten business plán nebo si uděláte nějaký systém a změníte trošičku ten denní režim, tak vlastně do konce roku se spoustu věcí srovná, vyváží. A vy v lednu vlastně budete moct něco nového prostě začít rozjet. Takže opravdu listopad přináší možnost se učit, udělat si přípravy, udělat si plány, přijmout něco nového. Možná třeba někdo z lidí se i rozhodne, protože jedničky, 11. listopad, jedničky jsou novinky, začátky, výzvy, ochutnávání, příležitosti. Takže bych nečekala až na konec roku nebo až na jaro, ale prostě bych všechno odsouhlasila a potvrdila ano, platí, je to všechno v pořádku. A je jedno, jestli třeba teď budete ještě třeba do konce prosince někde pracovat a v lednu někde nastoupíte, nebo začne něco až od ledna, od února. Prostě teď to odsouhlaste, teď se na to připravte, pokud cítíte celým svým tělem, nemá to teda takový ten knedlik v krku, ale pokud celým svým tělem cítíte, že je to správný, že ty změny nebo naplánovat nějakou dovolenou cestu, něco třeba přeorganizovat, koupit nový nábytek, vymalovat doma. Pokud něco takového prostě cítíte, že to máte udělat, byť to nebudete dělat teď v listopadu, udělejte to. Udělejte si plán, nakupte barvy, udělejte prostě všechno, co chcete. Listopad prostě tomu přeje. Když se čteme ty jedničky v listopadu, tak vychází číslo 2, což je láska, klid, učení, odpočinek, naučit se odpočívat. A když tomu přičteme číslo 6 roku 2022, tak nám vyjde osmička. A to je právě, to jsou ty zisky, to je ta hojnost, zkušenost, učení, radost práce, na něco se těšit, věřit sám sobě. Takže opravdu listopad má nádherný energie. Takže milí beránci, jdeme se podívat, co vám vesmír vzkazuje. Tak a já hned začínám spodní kartou. Tahle karta už se minimálně 4 nebo 5 znamením ukázala. Je to karta, kdy si člověk vybírá sám pro sebe truchlit. A zřítil se mi tady u toho telefon. Takže, beránci, nebuďte masochisti. Ulítlo to. Nebuďte masochisti. Devítka mečů je trápení, krutost, bolest, možná průchod nějaké nemoci, ale je na vás, jak dlouho se s tím budete trápit. Prostě tahle karta ukazuje, že jste si vy vybrali teď truchlení a je na vás, jak dlouho to bude trvat. Tak, a jdeme dál. Máme tady kartu vůz. Je čas změnit nějaké životní návyky, protože vůz je změna fyzická i duchovní. Je to cesta, pohyb, sport, je to posun kupředu, posun ať už v rámci vztahu, posun v práci, je to cesta, dopravní prostředek, jakékoliv přibližovadlo. Já vím, že vy, kdo sportujete a podobně, používáte různé lyže, brusle a jiná drobná přibližovadla, které já úplně nemusím, tak ale pro vás, beránci, je to vzkaz. Pořiďte si nový, dejte si je do servisu, opravte auto, proveďte výměnu gum, výměnu pneumatik, dejte do servisu svoje tělo, svoje vlastní přibližovadlo, ale i ty, o kterých toužíte. Karta vůz je prostě spojená s pohybem a slibuje vám posun ve vašem životě. Takže konec trápení, jede se dál, olište si rány a všechno bude fajn. Karta král pohárů. Karta milujících lidí ve vašem životě. Hodně se i teď v jiných znameních ukázala královna pohárů. A jakmile se tyto dvorské karty ukážou, tak je to pro nás znamení, že budeme obklopeni lidmi, kteří nás smilují, kteří nás pochopí, vyslechnou, s kterými si můžeme dát tu skleničku, dát si ten drink, pokecat, prostě vyventilovat naše nějaké starosti a jak funguje jádro pudla a podobně. Takže ve vašem životě, milí beránci,
ukončete smutek, posuňte se dál, kupte si nový auto, dejte do servisu sebe i to auto, kupte si cokoliv novýho, udělejte nějaký změny v životě, protože budou okolo vás lidi, kteří vám budou fandit a budou vás podporovat, bude to krásný. Prostě jakmile vy se dáte do pohybu, očividně se rozpohybuje s vámi i někdo další, ať už je to někdo z rodiny nebo z přátel. Karta svět vám pomůže definitivně uzavřít jednu životní kapitolu. Hodně takovýhle znamení, myslím, že měli i blíženci. Karta svět vyloženě uzavírá definitivně jednu vaši životní část, protože pokud se někdo z beránků rozhodne stěhovat, něco změnit, něco dokončit, prostě vyházet starý nábytek, koupit nový, je to správný měsíc. Prostě v listopadu udělejte razantní rozhodnutí, vesmír vám bude přát, jsou to velice silné karty. Nemá cenu se trápit a sedět někde v koutku, naopak vyběhněte do světa a dejte pápa tomu, co nefunguje. Karta pětka mincí vám totiž vzkazuje, která se vlastně ukázala jako poslední, že by bylo škoda setrvávat v tom smutku a nevyužít to všechno, co vám vesmír nabízí. Karta pět mincí totiž neukazuje nedostatek jenom finanční, ale ukazuje nedostatek třeba péče pro sebe, nedostatek času na svý koníčky, na někoho blízkého. Prostě něco jste kvůli něčemu relativně zbytečnému zanedbávali a to se někde odrazí. Taky tam může být i to, že se málo hýbete a to tělo zakrní. A my už víme, že když se člověk málo hýbe, tak nás začnou bolet klouby, záda a tak dále. Já se vždycky při tomhle vzpomenu vždycky na dědu, na babičku, který vždycky řekli, my musíme pořád chodit, protože když chodíme, tak nás nic nebolí nebo něco děláme, že jakmile se někde sedli, tak ty klouby prostě stuhly. Tak to prostě je a funguje. Takže se dejte do pohybu, rozpohybujte svůj život, protože díky tomu, že se budete hýbat a budete dělat změny a stáhnete tu svou energii do života i ty další lidi, tak vlastně ten nedostatek zmizí. I totiž finance milují pohyb. Jakmile finance někde smrdí a práší se na ně, tak je to špatně. Vesmír miluje pohyb, život a energii a vám to bude prospívat. Bude to dostávat všechny možný znamení skrze fyzické tělo i možná do té kebulky, co máte rozpohybovat. Beránci, po pracovní stránce, seberealizace, novinky, něco se učit, něco vyzkoušet, buď nové recepty, nebo se podívat na něco nového, ale prostě něco, co vám přináší. Finance, kde pracujete, zkuste nové procesy, udělejte něco jinak, protože karta mága říká, jsi připraven, zvládneš to, není nic, co by tě zastavilo, všechno umíš, prostě všechno už si vyzkoušel, takže milí berane, jdi do toho. Tahle karta ti ohledně práce a financí říká, jsi připraven na cokoliv, dělej, zkus to, prostě cokoliv pracovního nebo finančního, je čas, jdi. Co se týče lásky, beránci, tak, tady pozor na závazky. Možná jste se zamotali do něčeho, co vám úplně nevyhovuje, potom tam vzniká tohle, jak já říkám, člověk pak smrdí na jednom místě a měl by dát něco do pohybu. Zkuste předat zodpovědnost, zkuste předat nějaké domácí práce, aktivity někomu jinému. Uvolněte se ze vztahu, do kterých jste se buď vy sami zamotali, nebo vás někdo spoutal, uvolněte se, dejte si čas a prostor. Neříkám, abyste s někým něco ukončili, jenom si prostě dejte čas a prostor a naučte se být sami se sebou. Prostě rozpohybujte svůj život a nenechte se svazovat nikým v okolí, i v rodině. Tak, ať už to jsou rodiče, děti, kdokoliv, prostě uvolněte se. Ve vztazích a v lásce potřebujete prostor, protože máte chuť třeba odjet s kamarády nebo s kamarádkama, máte chuť třeba být chvíli sami nebo si vzít prostě knížku a nechat děti někam jít, nebo naopak prostě vzít tu rodinu a říct, hele, pojďme udělat něco jinak. Já vím, že je listopad, je po prázdninách, ale zkuste vykolejit. Tahle ta karta opravdu ukazuje, že jste ve svých životech a vztazích a možná i předsudcích hrozně svázaný. Takže beránci, uvolněte se, rozjeďte se, žijte, milujte se, udělejte něco bláznivýho. Tak a vzkaz, všeobecný vzkaz vesmíru pro vás na listopad je kolo osudu, kolo štěstí, každý to nazývá jinak, každý tarot to má jinak popsáno. Vesmír se chce točit ve váš prospěch a to, co já tady vidím, že vám chce pomoct něco dodělat, uzavřít, někdo čeká na nějakou školu, na nějakou firmu nebo práci, třeba co se týče zahraničí, to všechno karta svět ukazuje, prostě podaří se vám něco uzavřít nebo s někým ze zahraničí spojíte síly nebo odjedete do zahraničí nebo vás nějaké
zahraniční firma třeba osloví, váš život se dá prostě jednoznačně do pohybu a co je úžasné, tak na svých cestách, nejenom vaše rodina, přátelé, ale i tam, kam třeba vyrazíte, budete vítáni. Takže pokud se rozhodnete opravdu přestat truchlit a uvědomit si, že tím, že sedíte na prdeli a hníjete na jednom místě a vytvořili jste si jakési povinnosti, tak vám tady to všechno krásné uteče. Takže berani, žijte, jděte, měňte, posouvejte, buďte otevření, udělejte nečekaná rozhodnutí. Neříkám něco vyloženě uzavírat, rozcházet se, ale spíš udělejte změny, protože v těch drobných změnách vyděláte majlant a vyděláte na tom nejenom energeticky, ale budou se smát i vaše účty, nebo smát, potěšíte i vaše účty a peněženky. Beránci, krásný listopad.